jsem Kuba Tkáč, studuji na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem, studuji pedagogickou fakultu, katedru tělesné výchovy a sportu a věnuju se veslování od 10 let a je to můj nejbližší sport a proto tady doprovázím holky k úspěchu na primátorkách. Co máme teda říkat? Myšlenka univerzitního veslování na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem vznikla v září roku 2019. V zimě jsme se zúčastnili několika závodů v rámci Českého poháru univerzit. Jedním z nich bylo mistrovství České republiky a dále mistrovství Evropy. Univerzitní posádka se připravuje tady ve Štětí, kde jsme se domluvili s Labskou akademií, která nám poskytla bezva loď, super vesla a holky mají super podmínky pro trénink a udělat tak nejlepší výsledek na primátorkách. Nyní nás čekají závody primátorek, konkrétně je to závod univerzitních 8. Letos se jede 10. ročník a naše univerzita se postaví na start poprvé. Posádka je složena takřka ze všech fakult univerzity a vlastně na lodi jsme převážně veslařky. Určitě nás to motivuje se nějak zlepšovat a univerzitu reprezentovat. Chtěli bychom do budoucna i nabrat mnoho nováčků, lidí, kteří dosud neveslovali a zajistit tak budoucnost univerzitnímu veslování. Protože jsme z drsného severu, tak veslujeme za každého počasí. Nezastaví nás ani déšť, který se nám nyní spustil. Doufejme, že nepřijde bouřka.